Ty kokso! Dobře, já potřebuji pomoc. Co to? Ty chci pomoc. Já ho prejdem na auto. No. Já by to nebolo, čo? Kok to jak letím, jak Andra. Ještě jsem na frak nedostal pod otýkami. Smyslené obrazně, ano. Je právě, že obrazně se nedostal. Já jsem to malu. To je ten Spider-Man. Bude to dobrý. To ty jsi střílel. Ano, modrá je lepší než zelená. Lebo ta revizera. Strašně, to je strašně čvachta. Však to byl skin zadarmo, čo si čakal? A máme návštěvu. Ano, bude sranda. Tak to po mně pádlo, ale neviděl jsem ho. Tu je. A teraz už toho prvý labie. Zahrám nejaký hru. Je môj. A bol to... Je tvoj, no. A už tu, konečne, pome. A s botmi. Ja, že kdo a... Trošku sa pohráme s vami. Hlavný je mrtvý. Je ty tu dole? Nie. Ja som tak zvaný volavka. Ide k tebe, ide k tebe. On tu hore. Dobre, no. Pome prejde rýchlo. Zavadzáš, nevidím. Čo nám robíš na také veľké krídla? Dole. Tu tu hráči, ten pomer rýchlo preč. A kde si zas? Ja idem do trezoru. Rychlo! Nabrať hračky! Nabrať hračky. A ne? Prečo tak? Dobre, ja mám všetko, čo potrebujem v životu svojmu. Poďme preč. Počkaj, ja si s tým zobrazím. Tu dá, kde sú tí hráči, dávajte tak. Škoda, že ich nevidíš na mape, kde sa pohybujú. Ja vidíš, na tom hornom radare máš červené bodky, kde strieľajú. No však áno, ale oné. Jeden dole. Ďalší dole. Paráda. Dole. Hosti, dobre sme ich dali. Pekne. A hento vzadu je čo? To je zase tá dula. Pome, bereme auto a ideme preč. Naftičko. Počkaj, oj. Kámo, v lufte. Pojďte. Počkaj, já tam jim to tu nenechám. Haha, viděl jsi to? Ano. A kde jdeme? To je dohodno.
jdeme do mojej oblúbené bažiny. Zas? Nie. Si robíš prdel, ne? Na ladovec. Jaj, jaj, iba od tých raptorov preč. Jak ich upratá, jak špinavé jazušky. Á, oboj živelník. No tie auta majú pekne zabudované. Kdo vyskočil? Repi? Jo, tady je... A, už ne. Okay. Já vtoč. Tak jsem chtěl sysliť tu. Sysliť. Sysliť. No, má tak na hlavě. Trošku... nakrásno v té bedničce něco. Ale já mám fialovou slipu. Kde jdeš? Asi jsem to zaparkoval. No, to si dobře zaparkoval, teda to ti povím. Veď nikoho tu není. No, tak proč jsme se myšli? Jo, on tak. Ty vole, co je? Hej! Máte návštěvy, co? Jo! Chceš nám pomoct? Já jsem daleko. Aha. Ale idem. Kde je máte? Kokso! Kusu! Ty robíte frantu, ne? No tak když jsi nebyl s náma, ty musíš chodit s náma, jeden je vevnitř ještě. Celý tým, celý tým. Bojovali jsme. Doraší. A ty věci se musíte snažit. No tak nás musíš uživit, a my se musí snažit. Jen ten jeden mi zdrhol, nevím kam běžel. Se tam schoval vo lode. Je mi to jasné, ale nemám jeho čas. Vidíš, za ten mě ani neubrali. Teraz ma tu dach sa sejme, uvidíte. Má, už zomrel. Wow! A som naspäť, baby. Ja sa snažím byť naspäť. No, mrtvý. Ďakujem. A ideme strieľať. No neviem, s pistolkou. No je to že. Prestíme hrať pistolky. Mám jenom pistolku, kde som sa respal. Si predstav, že to je Glock. PS-ku. Boha. Ale behajú tu tie včely, či čo to je. No tak sa im vyhýňať. Tu som počul, videl streľbu. Počul, videl streľbu, ale tady by sme nemali ísť na opačnú stranu, že? Ja viem, ale ja si idem zastrieľať. Odkiaľ nevidím ich, kde zdrhajú. V tomto palácu. To je pred nami.
Tamhle jeden běží dole, jo. Můžu hovorit, že to jsou. Už je mrtvý. To jako to byl ten jeden, co jsem tam schovával? Uhádol si. Pasa. Kamaráde, to kde je ta zóna? Mě se nepýtaj. A je, že pěkně daleko. Ty koky. A už je vypustit. Tam přijdeme. A další střelba, já si zastřelat. Koho nevidím, ale strílajú, zaujímavé. Nevadí, pohode. A, ale oni mňa vidia. Kámo, to čo máš, akú kúsačku? Dobre, už je mrtvý. Tak jemu to ubere minus 100, keď ho trápim. Ja ho trafím snipou a dám to minus 30. No vidí. To nie je snipa, ináč to je len... Zameriavacia, že má skoupu ta M-ka. Ideme do zóny na lodi? Nedá sa, teda. To čo sa ma zóna zabije? On tomu verze nám ma zabije. Čak chcem! Trixem a určitě zemřu. Ano. Dedukce jak hova do rebí. Máme li návštěvu? Nalavo od nás je návštěva. Aj pred nami. Áno. Ano. Bude rošošo? Nevím, ideme sa s nimi pohrať? Predám ich tam v bunkru, čiž to máči, či čo to je. Uj, ale ty je tam nejako hodne. Za nami, za nami, za nami je celý tým. Ja som dead, Zetrixy. To čo je? A ja to tak vyzerá. Kde som? Neviem, ja som dead. Já jsem tady. Ty nás dobře vypali. Už je zabil. A ty chtěl ty kdeš, čo? Alebo je teraz. Nie. Chodíš dole do tej vody. Dole do tej vody choď. Tam choď dole a skús mi zobrať oživenie. Už to je rovno medzi nich. To je dobré rovno, jo? Nevadí, mě ještě ještě. Dobrá hra. Vynikajúco. Dobré chlapci, končím.